Tak děvčata, jsem tady s dalším trendem a tentokrát jsem samozřejmě vybrala jeden k tomu líčení. A nebo vlastně hned zase několik, abych neříkala jeden. A teď tady koukám na další, takže si ho tady vyndám taky. Takže, dneska jsem si udělala tohleto šílený růžovo-žlutý zlatý líčení. A k tomu jsem hned vybrala teda jeden z těch modních trendů. Velký trend je růžová. Buď taková úplně starorůžová, kterou já prakticky... tam mi ani nejde z huby. Nemám. A nebo prostě takováhle úplně zářivá růžová, nebo taková ještě víc jakoby fuchsiová. Ještě mám tuhletu. Ta možná by byla. A takže jsem k tomu líčení samozřejmě takovouhle zářivku zvolila. Další trend podzimu jsou řetězy, jak už jsem říkala. A zrovna takovýhle zlatý řetězy jsem viděla někde chodit na nějakým molu, tak jsem si vzpomněla, že vlastně takovýhle náušnice mám už leta letoucí a ještě jsem je snad nikdy nepoužila. A teď je pro ně ta správná chvíle. Další, co je extrémně jako trendy, jsou dlouhý řetízky, fakt jako hodně dlouhý, takže a ty náušnice se nosí jako hodně výrazný, to už jsme si říkali včera, hlavně i takový jakože lustrový, prostě takový jakože opravdu cingrdlátka. A takže já jsem zvolila jakoby větší náušnice a jenom tenký řetízky na ruku, jak vidíte, nemám nic. A další ten trend, který mám na sobě, je tohle, a sice cutouts, jako průstřihy. Jo, různý takhle jako průstřihy, díry. Takže letošní trendy prostě naprosto hrajou pro mě, protože já miluju řetězy a ty se nosí fakt takovýhle obrovský řetězy. I na kabelkách, všude, to se nebojte, všechno vás to čeká. Miluju takovouhle zářivou růžovou, miluju díry, prostě řetězy, všechno. A další věc, která, ještě tady mám vlastně tohle sako, který... Tady k tomu předpokládám, jako asi vůbec nepůjde. Nicméně, jako je taky růžový. Já nevím, jestli to vidíte, protože já na tom videu mám pocit, že to jako háže. Tohle jako jo, ale tohle mi připadá, že háže jako spíš do červena, než do růžova. Takže to je sáčko, to jsem si kupovala někde nedávno, to si asi budete pamatovat. Má takhle ohrnovací rukávy a tam teda jako to ohrnutí žádná hitparáda, takže bych to radši jako skovala. No a potom další trend, to jsem vám říkala včera, jsou prostě jako vesty, vestičky, jakýkoliv. A hlavně statement vest, jakože vestičky, které jsou prostě fakt jako, zase nevím, jak se to řekne česky, prostě jako, aby byly takový výrazný, aby byly prostě jako mimořádný vidět. A já jednu takovou mimořádku teda jako mám, jo. A ještě jsem ji ani nikdy neměla na sobě, protože jsem si říkala, no to je i na mě jako hodně, ale takhle to teda si... Nebudu upejpat. A vyrazím si v ní ven. Tak ta je, děvčata. Co tomu říkáte? Co tomu říkáte? Ta je opravdu, myslím, jako statement vest. Jako ty, myslím, že to nejde, aby si někdo nevšiml. Má i kapsy. A výborně se hodí teda zrovna tady k těmhle rukávům od toho saka. Takže to je taková moje šílenost. No a samozřejmě, ještě jsem si zapomněla vyndat klasika, kabelku k tomu. Tak, děvčata. Takže, ještě tady k tomu mám jeden řetěz. Ten jsem si vzala původně a pak jsem si řekla, že využiju ho někde k něčemu jinému. Takže řetězy, výrazný vestičky všeho možného druhu, extrémní jako růžová. Vy mě vlastně vidíte na mém profilu, jsem v tom růžovém oblečku, který už někdo z vás má doma. A takže teď vy, kdo ho máte, tak ideální ho teď použít. Jinak mám zase ty kalhoty a boty jako včera, protože se mi líbí tenhle ten jako rozevlátej look. Ale boty bych si mohla vzít potom combat boots. Teď se nosí i jako fakt jako úplně hrubý platformy, nádherný platformy. Nevím, co to bylo za návrháře, ale Bella Hadid měla nádherný, úplně úžasný platformy jako sandály. Já jsem přesně takovýhle platformy měla jako kozačky kdysi. Ještě bych možná někde našla fotku a mám je právě s takhle růžovýma kalhotama. Fakt nádherný, ale ty už bohužel nevlastním. Tak, takže to máme dnešní dávku modních trendů. Napište mi, jaký z těch trendů, co jsme včera a dneska probrali, jaký máte rádi a jaký budete používat. Těším se na vaše odpovědi a zatím se mějte hezky. Ahoj.